S1 3. Fiber Twist na podlahu. Fiber efektivně čistí dokonce i bez použití mycích prostředků. Disponuje zvýšenou absorpční schopností. Fiber namočte a důkladně jej vyždímejte. Díky jeho rozměrům lze naráz uklidit i velkou plochu. Na rozdíl od běžných utěrek, Fiber skvěle odstraňuje nečistoty, prach a drobné smetí. Díky dlouhým vláknům zůstává vše uvnitř utěrky a vaše ruce po úklidu čisté. Další skvělou zprávou je, že si dlouhodobě udržuje svůj původní vzhled, a to i přes dlouhodobé použití. Nyní bude úklid rychlejší, efektivnější a bezpečnější.